Radní hlavního města Prahy schválili přípravu realizace plovoucího heliportu na náplavce u Rašínova nábřeží. Půjde o strategické místo, které povede k nemocnicím na Karlově náměstí, na Vinohradech a do porodnice v Podolí. Praha pořídí plovoucí heliport, který by měl stát cca 50 milionů, tak chce 50 milionů. Tento heliport pak nebudeme provozovat nemocnice. Nemocnice k tomu bude mít vyřízená veškerá povolení. Tím bude možné zajistit v centru města rychlý přesun pacientů do vybraných nemocnic. Tento deal by měl vlastně pomoci všem, pomůže to z hlediska letecké dopravy pacientů, pomůže to z hlediska nemocnic, pomůže nám to jako městu, protože vlastně budeme mít další možnost, protože dneska je používán heliport Zítkových sadech provizorně. V minulém volebním období byla vypracována studie od Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy, která řešila i alternativní možnosti umístění heliportu. Bohužel všechny varianty, které byly nalezeny nebo vytipovány i prem, se následně ukázaly jako nerealizovatelné. Ve všech těch případech se ukázaly nějaké problémy. Tady to bylo tuším o tom, že by se zastavila moc doprava, tak že by to nebylo dobré. Vrtulníků by na heliportu mělo přistávat zhruba 100 ročně a mělo být pouze o dočasné řešení, kdy tím finálním má být až heliport v areálu Všeobecné fakultní nemocnice, který zajistí nejkomfortnější přepravu pacientů. Heliport na náplavce by mohl být zprovozněn do jednoho roku. Ondřej Švec, Televize Praha.